Tak já bych všem doporučil, prostě vyberte si něco, dělejte něco navíc, co bude i vášeň pro vás. Dělejte něco, co vás baví a na tom to založte. Samozřejmě musí to být hodnotný, ale musí k tomu mít nějaký člověk a ten člověk nějaký vztah. Ono totiž všechno je řekněme, tady ty nejlepší věci nejsou snadné. Všechno je na určité úrovni těžký a dostanou se do fáze, kdy si řeknou, že to nebyla dobrá cesta, že tady tohle udělali. Dostanou se po půl roce, po roce, těžko říct, ale přijde tam nějaký kritický moment, kdy si řeknou, neměl jsem tohle dělat, měl jsem zůstat pěkně v klidu, měl jsem si tu makléřinu dělat tak, jak jsem si dělal do té doby a měl jsem se na to vykašlat. A v té době, pokud toho člověka to nebaví, pokud to není ta jeho vášeň, tak tam prostě skončí. Takže musí to být něco spojeného s tím, aby to lidi bavilo, aby prostě neskončili a pokračovali dál.